Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a jak jste podle popisu mohli zjistit, jo, je to další unboxing. Takovýhle, už to tady mám připravený a jinak si jakože nevšimejte toho bordelu tam vzadu, tam mám jakože hodně věcí. A já hodně vyrábím, takže byste to asi mohli pochopit. No a takže takhle tady mám balíček. Nevím, jestli je úplně můj, protože tam psali jméno mý mamky, ale asi to bude můj, no. A z druhé strany je teda to jméno, příjmení a tak dále. A to vám ukazovat nebudu. Tak jo, a mám tady nůžky, takže to můžeme jít rozbalit. Tak, ještě dootevřít. Oh my god, yes! OK, je to tady, lidi. Tohle to dám tam pryč. Doufám, že jste teď neviděli to jméno a příjmení, protože jinak bych se asi zbláznila. Schválně. Nekoukejte do konce a tipněte si, co by tohle mohlo být. Prostě ten, kdo to uhádne, tak mu udělám edit. Slibuju. No a jdeme si to rozbalit. Tak jo. To bude. Já si povím, že to rozříznu, protože ono to není moc jakože tvrdý materiál. Jo, je to tady. Oh my god, já to mám. Jo, a jsou to takhle Talian masky. Takhle mám. Počkat. To možná není všechno. Jo, není. Takže já se omlouvám, že tak zdržuju, ale to prostě nejde. To mega nejde, jakože. Au. Jo, už to jde. Kamo, lidi, koukejte. Takhle masky. Já se ještě kouknu, jestli tam jsou všechny. Tak jo, vyndala jsem první a koukněte, jak je nádherná. Koukejte, to je úplně božská. Tak to je nádherná. No dobrý, asi jich je asi jsou všechny. No a pak jsme k něm takhle dostali provázky. A já vím, na co to je, protože to je na to. To je na ty masky, počkat. Tady vím. Takhle máte jednu masku, jo. Takhle jedna maska. No a tady takhle prostrčíte tu šňůrku a to stejný i na druhém, jo? Takže takhle. Já jsem tak happy. A ještě jednu věc tady máme. Oh my god, já jsem se na to tak těšila.
to je tak nádherný. Jo, a moje bufufu má taky jakože ocas, ale já jsem si na něj jenom šáhla a on byl úplně huňatý. To je úplně mega. Koukejte. Takhle, já vám to... Koukněte se. Ten je úplně huňatý. Tak ten je božský. Jo, já jsem tak happy. Ten je tak nádherný. Jo, fix. Aha. Lidi, ten je tak huňatý. Já jsem tak ráda, že mám i svůj. Tak a to by bylo pro dnešek všechno. Teda tohle video už končí. Doufám, že se vám tenhle unboxing hrozně líbil. Mě teda hrozně moc, protože takhle mám aspoň zásoby. Je můj první ocas, který je mega nádherný. A tady takhle masky. To je mega dobrý. Tak čau.